Animax uvádí Horsland. Jsem tak ráda, že dnes v Horslandu. Nevidomá sestřenice Sáry se stane neočekávaným hrdinou, když zachrání skupinu. Za pár minut se setmí netrefíme domů. Je tma, kudy máme jet? Nikdy nenajdou cestu. Z toho nás lehce dostanu. Vytoužený dárek. Vítejte v Horslandu. Pokud jste jako všichni tady, tak musíte mít rádi koně. Koně? Prosím. Když má člověk trochu rozumu, miluje kočky, konkrétně mě. Psa? Možná milují prasata. Ué. Ne, pokud mají oči a nosy. To je ale troufalý předpoklad, Angoro. Skutečnost je, že prasata jsou docela hygienická a jsou stejně tak chytrá, či dokonce chytřejší než koně, psy a kočky. Kousni se do jazyka? Ale Angoro, my víme, že jsi vlastně vnitru milá, stejně tak milá jako plyšová kočka. Tentokrát tě doženu, Sáro. Nedoženeš, dokud mám nejrychlejšího koně v Horslandu a ty ne. Dobrá jízda, Scarlett. Pěkná jízda, Sáro. A Scarlett, ona je nejrychlejší kůň v okolí a proto ji mám tak ráda. Nerad prohrávám. Aztek nevypadá, že má problém. Ale no tak Bailey si blázen. Aztek ten závod neprohrál. To ty. Jo, nemůžeš za prohru vinit Aztéka, Bailey. Hele, předbíhal své chvíli, kdy si předbíhat neměl a tak si Aztéka donutil běžet delší cestou. Proč? I knihovník by to zvládl lépe. Co děláš s tou knihou, Almo? Hledám jednu informaci o ideální výživě určené pro závodní koně. Kromě toho nesuď knihu podle obalu, jo? Vždy soudím knihy podle obalu. Čím mají méně stran, tím je mám raději. Uvidíme se v Horslandu. Tady to je. Omega 3 a 6 mastné kyseliny jsou nezbytné pro výkony koní. Omlouvám se za ta oblaka prachu. Ale prosím tě, s takovým náskokem by vyhrál každý. Na tom něco je, Ville. Sáro, jsi to ty? To je Mary. Sáro. Jistě, že je to Sára. Jsi slepá nebo co? Vlastně jo, jsem slepá. Nechte mě hádat. Ty sice vidíš, ale nepozoruješ moc pozorně. Promiň, ale kdyby si správně užívala svou slepeckou hůl, lidi by si nemysleli, že jsi... No, jako oni. Samozřejmě. Co bych ještě chtěla? Jasně. Jo, tak nějak. Mohli by tě tady zranit běhající koně. Uvidíme se. Tedy my tě uvidíme. To bylo dobré, Zoe. Proměním to, Mary. No jo, co těm dvěma chybí na bystrosti, to vynahrazují humorem. Nejsi uražená? Proč bych měla být? Je jasné, že nežijí ve stejném světě jako ostatní. To klidně zopakuj. Hej, kdo je to? Seznam se s mou jedinou sestřenkou Mary. To jsem já. Jsem tak ráda, že jsi tady. Mary, dovol mi představit tě nejlepším přátelům na celém světě. Vypadá to, že to jsi na dlouhý a pomalý týden. O čem to mluvíš? Ty vždycky provádíš nové děti kolem. Jak rychle může jít, když neuvidí, kam jde? Za prvé, je mi ctí, že se mnou pojede a to jakoukoliv rychlostí. Za druhé, já vidím, kam jedu. A za třetí, stále budu jezdit na projížďky se Sárou, takže komu to vadí? Uvidíme. Sáro, pojď si podepsat převzetí koně. Koně? Sára má nového koně? Ale ne, neměla si mi obstarávat koně. Neobstarala, vrátím se. No, jestli to není pro Mary. Vyplň to a já ho vyvedu. Nový kůň? Díky. Tady je. Teda, je naprosto perfektní.
Perfektní? Já jsem přece perfektní. Pojďme se s tím koněm seznámit. Dovol mi, nám pomůžeme ti. Opravdu to není nutné. Princi, to je Sára, tvá nová majitelka? Ne, vážně není můj, jen ho trénuju. Vybrala jsem si dobrý den na příjezd. Jestliže je tady kuň, který potřebuje jezdce, pak bych ráda byla dobrovolníkem. Promiň, Mary, nepotřebuje jezdce, potřebuje trenéra. A mě požádali, abych ho trénovala. Je to důležité. Ale když si tu můžeš se Scarlett jednat, jako by byla tvoje. Jako moje? Promiň, Scarlett. Zvládneš Scarlett úplně sama, že? No, samozřejmě. Zvláště když já pojedu celou dobu vedle ní. Budu hned u její druhé strany. A já budu dávat pozor na díry na cestě. Skutečně, přátelé, zvládnu to sama. Ne, rádi ti pomůžem. Dobře, Mary, vezmi Scarlett dovnitř. Odstroji ji, nakrm, podívej se, zda má vodu a uklid výstroj. A to je všechno? Ještě uklid její stání. Jasně, šéfe. Takže zatím. Princ a já máme práci. Sára tě nechala být. Je to jen na pár dnů, chápeš? Trénuje toho jiného koně na pár dnů. Snad máš pravdu. Ahoj, Scarlett. Potřebuji tě odvést a nakrmit. Takže týme, kudy do její stáje? Tudy! Zdá se, že Mary zvládá všechno, s čím se setká. Já jsem trochu zmatena Scarlettinou podivnou reakcí na prince. Myslím, že náš milý arabský kůň tak trochu žárlí. A možná má také trochu strach. Jestli si Sára nechá toho nového, co se stane se Scarlett? To je, mé malé prasátko, přesně to, o čem tady právě hovořím. Co asi potom bude se Scarlett? Upřímně, přátelé, jsem si jistá, že je fascinující se na mě dívat, jak vynáším hnůj, ale zvládnu se o Scarlett postarat sama. Nikdy nevíš, v seně mohou být zapomenuté hrábě nebo had. Prostě chci pomoct. Hej, dokud se nabízíte. Tady. Můžeš vzít tohle? Jistě. Au. Neříkej mi. Jo. Šlápl na hrábě schované ve slámě. Nikdy byste neměli nechávat nástroje tam, kde mohou způsobit nehodu. No tak, Bailey, pojď odtud, než tě kousne ten had, o kterém jsi zrovna mluvil. Pak se mohu vrátit k úklidu Scarlettiny stáje. Správně, stáje mohou být nebezpečné místo. Hele, máte hřeben, abych mohla vyčesat svého koně? Slyšela jsi? Mary řekla svého koně. Jen na pár dnů. Já ti nevím. Sara má nového koně a tebe nechala své sestřenici. To je hrůza. Nebo si vymýšlím? Co myslíš, Button? Já nevím. Scarlett? Řekla někdy Sara něco o tom, že už tě nechce? Ne, kromě... Co? Myslím, že to nic neznamená, ale dnes, když jsem vyhrála ten závod, Sara řekla, že mě má ráda, protože jsem nejrychlejší kůň v Horstlandu. A? Button, prosím tě, probuď se. Co kdyby tu někde byl nějaký rychlejší kůň? A co kdyby ten rychlejší kůň byl princ? To ne, to není pravda. Sára by mě nevyměnila. Sára a princ skoro letí. Mary, to musíš vidět. A promiň, nemyslel jsem to doslovně. Jsem si jistý, že je můžeš slyšet tak jasně, že přesně víš, co dělají. Jo, četla jsem, že když ztratíš jeden smysl, ty ostatní získají nadlidské možnosti. Bailey, Almo, klid. Ručím vám za to, že nemám žádné mimosmyslové nadlidské schopnosti. Ale nejsem také žádné bezbrané dítě. Prostě mě berte jako normální. Jo, rozumím tomu. Prostě mi dáš vědět, když budeš potřebovat pomoc. Mně také. Nám třem. Fajn. Tak já jdu vyčesat Scarlett. A jdu sama. Nejdu správným směrem, že ne? Ne. Ups. To bude dobré. A nesmějte se mi. Doufám, že s námi v Horstlandu zůstaneš. Nech toho. Tak mě rozčiluješ, že chci něco nakopnout. Bezva, teď potřebuji pomoc. Co se stalo? Scarlett kopla do dveří. Porazila mě. Jsi v pořádku? Jo, docela. Máš zlomenou ruku? Ne, ale vím, jaké to je. Zlomila jsem si ji před rokem. Jak? Spadla jsem z koně. Proto se mý rodiče tak bojí, když chci jezdit. Počkej, znova. Co? Bailey, budu v pořádku. Pomůžeš mi? Jistě, ale příště budu raději všude chodit s tebou.
Já taky. Všichni tři. Jo, a je to tu znovu. Všichni čtyři. Nazdar. Mary, musím trénovat s princem, takže si budeš muset osedlat Scarlett sama, jestli chceš dnes někam jet. Jestli chci někam jet? Jistě, že chci někam jet. Chci někam jet každý den. Dá to práci, ale za chvíli budu venku. Vůbec to nedá práci. My totiž pomůžeme za tebe, Sáro. Není žádné dítě, zvládne to sama. Sára má pravdu. Vážím si vaší pomoci, ale zvládnu to sama. Díky za nabídku. Ale nám to nevadí. Kromě toho se přece nechceš znovu zranit. Dobře, připravme skála. Stoj, princi! Hodný kluk. Ahoj, Sáro. Ahoj, lidi! Proč nejedete s Mary trochu rychleji? Mluvíme o tom. Co kdybychom jeli rychleji? Teď si spíš potřebuješ zvyknout sedět v sedle. Už jsem jela na koni, pamatuješ? Díra! Hoka! Opatrně, Scarlett. Dobrá, dobrá. Je to jen díra. Ale Mary zůstala v bezpečí. Co říkáš, Bailey? Zkusíme to znovu? Ne, ale musím připustit, že jsi se opravdu držela v sedle. Možná jsi připravená trochu zrychlit. Fajn. Scarlett se už taky nemůže dočkat. S valem. Lepší než pěšky. Mary, proč tak moc chceš jezdit? Vždycky jsem milovala koně. Jsou mojí součástí. Všichni si myslí, že bych měla dělat věci, které jsou více vhodné pro někoho, jako jsem já. Chápeš? Vím, o čem mluvíš. Mí přátelé ve městě si myslí, že jsem blázen, když jedu autobusem až sem. Jen to, že se nezajímají o koně, neznamená, že se o ně nemůžu zajímat já. Oni nevědí, jaké to je jet na koni po louce. Přesně tak. Ale co kdybychom trochu přidali? Dobře, asi 100 jardů před námi je dobré místo. Hlavně se drž u mě a když řeknu stát, tak zastav. Rozumím. Je, pojďme, holka. Mary, počkej. Už pomalíme. Dobře, stůj, Scarlett. Jo, jedeš skoro, jako bys... Jako bych viděla? Lidé zapomínají, že ježdění je partnerství. Dokud můj kůň uvidí. Ahoj, Mary, to jsem já, Chloe. Je, Zoe. Podívej na ten řetízek, je to za Nui? No vážně, je. Vlastně není. Nesmysl. Za Nui bych rozhodně poznala. Nechci být hrubá, ale ty přeci nevidíš tak, jak bys to mohla poznat. Vy dvě jste naprosto... Počkej, mají pravdu. Nevidím. Tak jak bych to vlastně poznala? Přesně tak. Pojďme to vyměnit za něco, co můžeš skutečně použít. Mám výborný MP3 přehrávač. Poslyšte vy dvě, Mary si svůj řetízek hezky nechá. To je v pohodě. Jestli opravdu chceš. Super! Je tam 5000 skladeb. Mary, víš to jistě? Ví to jistě. Ale jo, vím to jistě. Bezva obchod za Nui za MP3 přehrávač. Jo, jsme dobrý. A pěkný. A chytrý. Proč jsi to udělala? Právě se vzdala originálního za Nui. To máš jedno. Koupila jsem 3 ty řetízky za 5 babek na burze. Jsou asi stejně pravé jako Chloe a Zoe. Tak to je něco. Ahoj, Molly. Musíš vidět tu novou trať, kterou táta otevřel. Je tam spousta místa a celé to končí na louce, kde jsme nikdy nebyli. Bezva, tak nás veď. Já umím jezdit na koni. Jenom pojedu za tebou. V pohodě. Budeš se nás držet? Jo, budu hodná. Tak jo, ale půjdeme jen tamhle na louku a zpátky. Jo. Kam jedeš? Na výšku. Chceš taky? Musím ještě trénovat. Poslouchej, nemyslím, že je to dobrý nápad. Brzy se setmí a začne silně foukat vítr. Ale nebuď tak ustaraná. Dnes je úplněk. Bude dost světla, i kdybychom přijeli pozdě. Ale co když přijde bouřka? To je vtip. V předpovědi o dešti nic neříkali. No tak, holky, pojďme, než nám to Sára rozmluví. Neboj se, budu v pohodě. Mary jede na projížďku. To není zrovna vhodná doba, myslím.
Vypadá to na bouřku. Pokusila jsem se je zastavit. To je úžasné. Poslouchej, slyšíš to? Na stromě je včelí hnízdo. Cože? Věř mi, bezvadně je slyším. Já už taky. A taky je vidím. Já taky. Dobře, Mary. Jdi napravo. Říkal jsi, že ta nová stezka je dlážděná. Chci si zapamatovat významné body. Budeme v pohodě. Cítím tu jahody. No opravdu. Já taky. Voní to pěkně. Jako dort? Já slyším potok. Tam někde vzadu, v lese. Teď to slyším, když o tom mluvíš. Víš, nikdy jsem si neuvědomila, o co jsem dřív přicházela. To musí být super být. Super být slepá, ať se nemýlíš. Můj život není zrovna jednoduchý, ale je neuvěřitelný. Takže už jsme skoro tam. Teď jdeme doprava. To je něco, nádhera. Jak to vypadá? Široké otevřené stezky s pěknými stromy. Hele, tam letí jestřáb. Au, podívejte na ty mraky. Rychle se stmívá. Jo, měli bychom jet. Jestli tu zůstaneme dlouho a ty mraky se nerozplynou, tak nebude úplněk. A pak bude za pár minut? No, to není vtipné. Tma. Jako v pytli, v níž neuvidíme ani na špičku nosu. Nebojte se, vždy si sebou do batohu beru baterku. No, nazdar, baterie jsou vybité. Asi se začneme bát. Ztratili jsme se. Jak teď najdeme cestu? Já nás odsud dostanu. Ale jak? Vždyť ty ani nevidíš. Pamatujete si ten potok, co jsme slyšeli? No, někde tu je. Slyším ho nalevo. Máš pravdu, taky to slyším. Super. Mary, ujmi se vedení. Kudy teď? Měli bychom cítit ty jahody. Jo, cítím čerstvé jahody. Cítím je zprava. Jedeme. Kudy? Šššt. Nic ani neslyším, ani necítím. Nejsou tak hlučné, jako byly ve dne. Ale když budete skutečně ticho, můžete je slyšet. Včely, Mary, ty jsi genius. Jedeme domů. Je taková tma, že nemohou nikdy najít cestu domů. A brzy bude pršet. Neboj se, najdeme je. Počkej, co to je? Ahoj, Sáro. Vile! Ahoj, jak jste našli cestu? Je tma? Díky, Mary. Mary nás vedla. Sestřenko, jsi skvělá. Něco vám musím říct. Pojďme do stáje. Tiše, musím něco důležitého oznámit. Mary, v posledních dnech jsem tě nechávala samotnou. Tvoji rodiče chtěli, abych to držela v tajnosti, kdyby to nevyšlo. Požádali mě, abych tě vyzkoušela, zda se sama dokážeš postarat o koně, vyčistit ho, nakrmit, jezdit na něm a všechno to. Dobře, že to vím. Myslela jsem, že se mnou nechceš být. To nikdy. Opravdu nebylo snadné rozhodovat, co zvládneš sama. Hlavně s Baileym, Almou a Molly, kteří za tebe chtěli všechno dělat. Ale byla jsi úžasná a myslím, že my všichni víme, že jsi tou zkouškou prošla. Takže za tvé rodiče bych ti ráda představila tvého vlastního koně. Jo! Jo! Cože? Děláš si legraci? Ty mi dáváš Scarlett? Ani náhodou. Já bych se Scarlett nikdy nevzdala. Princ je tvůj nový kůň, Mary. No, jo! Ne. Děkuju. Princ bude skvělý. Vím to, protože jsi ho trénovala. Scarlett, zítra máme nějaké ježdění, abychom to dohnali. Mary, omlouvám se, že nám tak dlouho trvalo uvědomit si, že nepotřebuješ zvláštní péči. Díky, že jsi to vydržela. Ukázala jsi nám, že nemůžeme soudit knihu podle obalu, i kdyby byla psaná Brailovým písmem. Mary všem rozhodně ukázala, co všechno dokáže. Moc dobře věděla, co chce. A šla si za tím. Vůbec nic si nenechala stát v cestě. Skoro jako Týny a její večeře. Večeře? Řekl někdo večeře?
Mám hlad, to byl dobrý příběh. Mary byla dobrá a nakonec dostala nového koně. Ale Scarlett byla celá nešťastná a žárlivá. Přesně tak, to byla má oblíbená část. A co třeba to, když Chloe a Zoe ošidili sami sebe s tím MP3 přehrávačem? No to bylo klasické. Řekni dobrou noc, Angoro. Dobrou noc, Angoro. V českém znění Helena Dittertová, Eva Spoustová, Petra Tišnovská, Helena Brabcová, Nikola Votočková, Bohdan Tůma, Zbyšek Horák, Radovan Vaculík, Zdeněk Mahdal a další. Překlad Petr Novák, zvuk Martin Hořejší, produkce Simona Probstová, dialogy a režie Zbyšek Horák. České znění pro Animax ve studiu ProTime vyrobila CABO SRO 2007. Animax uvádí Horseland. Dnes v Horselandu. Tamhle, Chili. Musíme zpátky. Odděleni od ostatních a ztraceni na cestě, Molly a Chili se musí pokusit přežít. Medvěd! Chili, ne! Molly a Chili. Pojďme rozdělat stany. Dobře. Tady jsou spací pytle. No a tady to máš. Důkaz o tom, že lidé jsou neuvěřitelně divní. Proč myslíš, Angoro? Lidé jsou divní? Mají pohodlné pokoje a teplé postele a střechy, aby jim nepršelo do domu. Nezapomeňme na oblečení, bude zima. A přitom dobrovolně jezdí ve studených nocích spát do lesa pod širák. To je noční výlet. Je to součást jejich výcviku tady v Horselandu. Učí se postarat sami o sebe. Důvěřovat sobě navzájem a také svým koním. Myslíš stejně, jako si my důvěřujeme navzájem? Přesně tak, Týny. Ty důvěřuješ mně a já důvěřuju tobě. Ale ti lidé nevždy dávají takové důvěře šanci, aby se vyvinula. Noční výlet se jim bude určitě líbit. Víš co, jestli se ženu lístky na to úžasně exkluzivní, na tu děsně exkluzivní koňskou show, jak jsme viděli posledně, zase vyšla. Jo, bylo to super být v přírodě odkázaný sám na sebe, ale asi budu pár dnů odpočívat. Cik! Kéž bychom mohli na samostatnou výpravu. Jo, proč musí Will za každou cenu s námi? Co pak nám nevěří? Jasně. Kdo říká, že jsme malí na to, abychom jeli sami? Pravidla Horselandu, naši rodiče, zdravý rozum. No a kromě toho? Budeme tam na vlastní pěst, každý z nás má svou povahu, budeme se muset spoléhat na své koně a oni na nás. Člověk se tam naučí důvěřovat svému koni. Když jsem Chilibu dala volnost na cestě zpátky, vzal mě přes starý jabloňový sad, o kterém nevěděl ani Bailey. Už se nemůžu dočkat. Jaké to je tábořit někde v přírodě přes noc? Naučíš se hodně rychle pracovat, protože se stmívá. A je to způsob, jak se dochladit. Teple se oblékni. Takže kontrola. Sedlovou brašnu mám. Spací pytel mám. Jsi připravená, Molly. Věř mi. Myslíš? Vím to. Seženeme Baileyho a jedeme. Protože to vše závisí na jezdci, se kterým jedeš. My koně víme, co děláme. S Chloe to bylo super, ale nedokážu si představit noční výlet s jiným jezdcem. Nemohu se dočkat, až vyjedeme s Molly. Ten les za tmy, pod hvězdami, to bude bezvadný. Au. Co se děje, Kalypso? Já, au, nevím, bolí mě záda. Aje, máš tam spáleninu. Na špatném místě, Kalypso.
přesně uprostřed zad. Nemohu to ukázat Molly. Musím jet na výlet. Co pak to neuvidí, až tě osedlá? Je to hodně vysoko. Možná to neuvidí. Ale bolí to. Může se ti do toho dostat infekce, Kalypso. Musíš je nechat, aby ti to vyléčili. A to znamená žádné sedlo. Au, spálenina. Kalypso má spáleninu. To nevypadá dobře. Chudák Kalypso, chudák Molly. Myslíš šťastná Kalypso a šťastná Molly? To pro ně totiž dnes večer znamená teplou postel. Chudák Chloe, nezněla moc dobře. Jsem ráda, že jsem se nenachladila. Za žádnou cenu bych to nezmeškala. Kdo se postará o Chiliho zatímco se Chloe bude léčit? Strýček John to zvládne, až budeme venku. Když máš koně, nemáš dovolenou. Je čas, holky. Co se stalo s tvou děkou, Kalypso? Tady má spáleninu, Molly. Ale ne, chudák Kalypso. Jak jsem to mohla přehlédnout? Neboj se, Molly. Zavolám veterináři, aby ráno přišel. Podívá se na ní. No ale co ten výlet? Den dva počkáme. Nemyslím, že to bude vadit. Má se měnit počasí. Buď pojedeme dnes večer, nebo za měsíc. Za měsíc? Zjistím, co a jak. Neboj se, holka. Bude ti líp. Dobře, díky. Řeknu jí to. Můžeš jet? Jo! Ale budeš muset na Chilim. Chili? Jdi do toho. Chloe na něm nebude moci jet pár dnů. Bude to dobrá příležitost pro Chiliho, aby si zatrénoval. No tak, nechceme jet nikam bez tebe. Ale já nemohu jet na Chilim. Je to Chloe kůň a... No, na tom koni něco je. Já mu prostě nevěřím. A zeptal se někdo mě, jestli ji chci mít jako jezdce? Ne. To není správné. Tak co bude? No tak, Mol, jen jednu noc. Dobře. Tak jo. Dobře, super. My pojedeme na výlet a Chili se protáhne. Každý spokojen. Každý kromě mě. Neboj se, holka. Příště pojedeme spolu. Molly, pojedem. Už jdu. Uzdrav se, zlato. Zatím se měj. Nemohu uvěřit, že jedu na koni Chloe. Mám ráda nohy níž než Chloe. Nebo mám delší nohy. Všechno v pořádku? Jen si upravuju třmeny. Molly se moc nechce jet na Chilim, že? Ty bys chtěl jet za tmy ven na koně, na kterého nejsi zvyklá? Mohla by mu dát alespoň šanci. Chili je dobrý kůň. Tak jo, já jsem připravená. Výborně, tak jedeme. Ahoj, Kalypso. Tak jedem, Chili. Nějak mám strach o Molly. Nikdy jsem ji tak neviděl. Možná bych měl jít za nimi, kdyby byl nějaký problém. Dobrý nápad, Šepe. Podívej, noční výlet je příležitost, kde se lidé učí důvěřovat svým koním a sami sobě. Tak je nechme, ať se učí. Vy dva se nějak moc bojíte? Možná máš pravdu. Jak jim to jde vzadu? Těžko říct. Víš, Kalypso ráda jede jako poslední, může dávat pozor na ostatní. Ne, to je proto, že je pomalá. Co bys řekl závodu, Jovile? Tak jo. Jedeme! Yeah. No tak, Aztéku, přeci nenecháme vyhrát. Yeah. Hej, to jako bez nás. Jedem, Kalypso. Vlastně Chili. Ach jo, nejsem zvyklá na tohle sedlo. A na toho koně. Molly je nějak pomalá. To nemůžeš jet rychleji, Chili. Jel bych rychleji, kdybych věřil, že se udržíš v sedle. Molly nevypadá moc nadšeně. Chili také ne. Už nás vidí. Jedeme.
Chili. Tam přebrodili ten potok. Chili! Oh, tohle je lepší. Tady to není tak hluboké. Ty ten potok znáš, co, Chili? Tak tohle kolo Chili vyhrál. Haló? Dobře, teď jsi měl pravdu, náhodou. Ale to neznamená, že to tu řídíš. Jasně, Molly, máš spací pytel? Jo, jasně, tady. No to snad ne. Není tam. Našli ho doma, ve stáji. Chudák Molly, když jsi změnila koně, zapomněla ho. A dnes v noci bude zima. Ještě bude dlouho vidět. Vrať se zpátky a vezmi si ho. Mám jít zpátky? Zoe ti pojede naproti. My budeme tady. Hele, ber to jako lekci přežití. Už nikdy si svůj spacák nezapomeneš. Nezapomněla bych ho, kdybych měla svého koně. Prý bude dost dlouho vidět. S mojí smůlou bude tma jako v pytli dřív, než se vrátíme. Molly! Zoe? Vezu ti spacák. Dobře. Aspoň teď má Molly všechnu svoji výbavu. Díky, Zoe. Z celé téhle věci je najednou skutečná zkouška. Jak se vede Chilimu? Myslím, že dobře. No, měla bych raději vyrazit. Stmívá se. Měj se. Jo, jasně. Jeden, Petr. Zoe jede zpátky do Horslandu, takže já dám pozor na Molly. Práce nejlepšího kamaráda není nikdy hotová. Podívej, to musí být jejich tábor. Zavoláme jim a řekneme, že jsme našli místo na nocleh. Zálesačka. S mobilem. Ahoj, Vile, jsme zpátky. Vidím váš oheň. Rozkládám tábor hned pod vámi. Vidíš mou baterku? Vidím tě, Molly. Fajn, tak dobrou. Uvidíme se ráno. Pojďme, Chili. Jdeme spát. Hej, kam teď šli? Slyšel jsi to, Chili? Noční zvířata, že? Páni, už se mi chce vážně spát. Slyšel jsi to? Jaký druh zvířete dělá takové zvuky? Chili! Ne! Musím najít Chiliho. Půjdeme spát, Jimber. Probuď mě, kdyby někdo něco potřeboval. Chili! Chili, kde jsi? Chlapče, mám tě. A je to chlapče, to je lepší. Šepe? Takže to ty si vydával ten divný zvuk. Jak ses mohl tak zamotat do roští, Šepe? Au, na tohle si vezmu rukavice. Chili, postarej se o Šepa, jo? Za chvíli jsem tu. No, tak jak se ti tam líbí, Šepe? No ale, už mi bylo líp. Co tady vůbec děláš? Nejdříve jsem se strachoval o Zoe, že šla sama za vámi. Ale pak jsem viděl tebe a Molly s ostatními a bál jsem se ještě víc. Pořád mluví jenom o tom, jak by si přála, aby tu místo mě byla Kalypso. Ale šla tě hledat, když ses vylekal. Jo, to jo. Tak se z toho vymotáme, chlapče.
Doufám, že v Horslandu je všechno v pořádku. Jak se asi vede Kalypso? Čili nebyl tak špatný, jak jsem si myslela. Ale pořád to není Kalypso. Jsi v pořádku? Pojď zpátky do tábora. A vyspi se. Ztratili jsme tvé jídlo, když jsi byl vystrašený, Čili. Určitě jsi hladový. Máme jen burákové máslo a želé. Ty to nemáš rád? No tak aspoň ty kůrky. A ještě někdo zmeškal večeři. Tak tady máš. Tak co si teď myslíš o Molly? Dala nám dvěma večeři, než se sama najedla. Není špatná, myslím, ale není to ono. Co by měla udělat, aby si jí začal věřit? Nevím, jestli to jde. Hele. Podívej se na ty hvězdy. Neuvěřitelné. Přála bych si, aby tu byla taky Kalypso. To je pořád Kalypso tohle, Kalypso tamto. Čili, proti tobě přece nemá vůbec nic. Jen se jí stýská po Kalypso, nic víc. Jdu zpátky do Horslandu. Může jet s někým ve dvojici. Tak nebuď směšný, Čili. Dej tomu dítěti šanci. Dej tomu dítěti šanci. Už dostala šanci. Kalypso by nepřebrodila ten potok tam. Proč nemůžeš být více jako Kalypso? Já a Molly si prostě nesedneme. Počkat. Co to bylo? Dobře. Jsi to ty, Šepe? Tohle není vtipné. To není pes. Cítím spíš medvěda! Šepe! Šepe! No tak musíme odtud. Kde? Kde je ten oheň? Žádný oheň. Medvěd, rychle! Počkej, musíme pro Molly. Skoro jsem zapomněl. Ona by na nás nezapomněla. Musíme zpátky. Šepe! Hej, Čili, co je? To byl medvěd! No tak, Čili, jdeme! V tom vaku zůstalo nějaké jídlo. Měla jsem to dát do kontejneru na jídlo. Doufám, že má rád burákové máslo a že tam chvíli zůstane. Počkej chvíli, Čili. Kde je Šep? Co máš za problém? Šepe, co je? Hej! Vile, Vejli, Sáro, Almo, je tu medvěd a ničí můj tábor. Nechala jsem venku jídlo. To bude dobré. Naše jídlo je schované. Ještě, že nespíš tvrdě, Molly. Já spím tvrdě. Čili mě zbudil. Dobrá práce, Čili. Nebyl přivázaný a mohl utéct, ale riskoval život, aby mě zachránil.
Vím, že jsme v bezpečí, ale ten medvěd snědl mou snídaní. Můžeš si dát něco z toho, co zbylo, jestli... Hej, co se děje? Chili, tudy se nejde domů. A co teď? Molly, kam pak to jedeš? Nevím. Uvidíme, co chce dělat. Včera získal moji důvěru. Proč ne? To jsou jabloně. Tenhle sad asi našla Chloe. Chili si pamatoval cestu. Molly, k snídani asi dostaneš jablko. A Chili také. Jablka, fakt. Bez vás, snídaně. Mám hlad jako medvěd. To bylo pěkné, Chili. Kdybych to nevěděl, myslel bych si, že na tobě Molly vyrostla. Ale ty víš. O, šepe, to je ta nejvíce vzrušující věc, kterou jsem kdy slyšela, když jsi byl chycen v tom roští a byl tam ten medvěd a měl jsi strach, šepe. Moc ne, Týny. Věděl jsem, že Molly a Chili mi pomohou. Věřil jsem jim. Vile, počkej chvíli. Co se děje, Molly? Je něco, co jsem nestihla udělat. A co? Říct díky, Chili. V českém znění Helena Dittertová, Eva Spoustová, Petra Tišnovská, Helena Brabcová, Nikola Votočková, Bohdan Tůma, Zbyšek Horák, Radovan Vaculík, Zdeněk Mahdal a další. Překlad Petr Novák, zvuk Martin Hořejší, produkce Simona Probstová, dialogy a režie Zbyšek Horák. České znění pro Animax ve studiu ProTime vyrobila Cabo SRO 2007. Animax uvádí Horsland. Azteku, kde jsi? Dnes v Horslandu. Aztek uteče a přijde na to, že divočina může být nebezpečné a hrozné místo. Co když ho nikdy nenajdeme? Co když se zranil? Divocí koně. Pojď a přidej se k nám. V Horslandu je čas večeře. To tvoje voní líp. Mám zbytek texaské pětihvězdičkové papriky. No tak, šepe, jedno sousto. Ty máš přece své jídlo, Angoro. Ale to mé není tak dobré. Angoro, neumíš se chovat. Celou si mě tím jídlem ušpinila. Přesně tak jako Angora, mnozí chtějí, co mají ostatní. Fuj tofu! Kdo kdy slyšel o paprice s tofu? Angora zrovna přišla na to, že cizí nemusí být vždy lepší než to její. Stejné ponaučení jako to Aztékovo. A také Sářino, ačkoliv jim to trvalo trochu déle. Docela dobrý pozvolný klus, Aztéku. Teď zkusíme postranní kroky. A teď pirueta v poklusu. Dost dobré. Teď zkusíme triky v letu. Docela dobré. Ale může to být lepší. No tak, chlapče. Bailey a Aztek pořád trénují? Trénují už od brzkých ranních hodin. Vidíš, jak Aztek pohazuje hlavou? Podle mě už toho má určitě dost. Vypadá unaveně a hladově. Hej,
Když už mluvíte o hladu, myslím, že je čas oběda. Já jsem hladová! Ty máš tedy opravdový apetit. Jen buď opatrný, ať to nepřeženeš, Astéku. Hele, tvrdě jsem pracoval. Ale drezura je snadná ve srovnání se zdoláváním plotu na ranči. Ale na ranči si alespoň venku. Nejsi pořád na místě. Nevadí mi ten čas. Jen to, že jsem zavřený. Tak bych si volně zaběhal. Představ si to, být sám sobě pánem, dělat, co chceš a určovat své plány. Nikdo jiný než Sára nepracuje déle. Je tu už od brzkých ranních hodin. Pomáhá Vilovi skrotit toho divokého mustanga, kterého včera přivedli. Sára to tu miluje. Rád bych věděl, co na to říká ten mustang, když byl celý život vlastním pánem. Ahoj, chlapče. To je v pohodě. To je v pohodě, chlapče. To je dobrý. Moje chyba. Rychle jsem se pohnul. Lekl jsem. Zdá se mi, že je pořád divoký. Ne, ti lesníci, kteří ho přivedli z hor, ho už trochu skrotili. Jenom nás nezná, že jo, chlapče? Ale možná je ještě divoký. Ahoj. Ahoj. Copak už jste dneska netrénovali dost? Ne, dokud to nebude dokonalé. Copak to dělá Bill? Chce, aby si na něj zvykl ten mustang. Bill si myslí, že ho můžeme osedlat za den či za dva. Wow. Hodný kluk. Kde ses naučil, jak skrotit koně? Minulé léto, když jsem byl na ranči strýčka Jima. U něj. Odkud je ten kůň? Na státní půdě za městem je hodně divokých koní. Až moc na ty pastviny. Proto je tak hubený. Tam venku si měl hlad, že jo? Tak odteď sem budou brát mladé koně, krotit je a hledat jim dobrý domov. Tenhle už byl trénovaný na zátěžtěmi lesníky. Jak to dělají? Dají mu na hřbet pytle s obilím, aby si zvykl na nošení zátěže. Je opravdu krásný. Podívej se na tu barvu. Promiň. Halo? Ahoj, mami. Hej, Bailey, pomůžeš přinést seno a vodu? Jo, můžu nechat Astéka uvázaného tady? Jo, aspoň se skamarádí. Dobře, uvidíme se. Teda. Co je? Pojedu na pohovor ve Stanhopské akademii. To je něco jako nejlepší jezdecká škola v okolí. Ty ses tam hlásila? Viděli mě na poslední soutěži a zavolali. No super, Sáro. Úžasné. Těšíš se? Jo, moc. Víš, Stanhopská akademie, to je sen každého. Jede mamka, musím jít. Držte mi palce. To si píš. Wow, mám za Sáru velikou radost. Ale bude se mi po ní stýskat. Jo, mě taky. Jdeme pro to seno? Jasně. Jak se jmenuješ? Puma. Hele, není to špatné. Mě říkají Aste. Jaké to je tam venku? Pěkné. Pastviny všude. Kdykoliv si můžeš dát divoký oves a vysokou trávu. Žádné konzervované jídlo. Ačkoliv musím přiznat, že je docela dobré. A kde spíš? Každou noc v jiném kanionu pod hvězdnou oblohou. Nikdo ti neříká, kam jít a co dělat, tedy kromě vůdčího koně. Já tady také mám šéfa, ale není to kůň. V poslední době mi dává zabrat. Venku tě pracovat nenutí. Můžeš běhat, jít kamkoliv chceš a kdykoliv chceš. Za to ale nemáš takový oves jako tady. Svobodu běhat kamkoliv chceš? Jaké to asi je? Je to úžasný pocit, pořád vítr ve hřívě. Svoboda. Svoboda? Stále o ní přemýšlím. Můžeš jí mít také. Hej, co to děláš? Udělám to. Budu mít svoji svobodu. Díky, Pumo! V poslední době si Astéka přetěžoval. Já vím, ale jen to cítím tak, že pořád trénujeme.
Můžeme se zlepšit, když vydržíme. Ale pamatuj si, i dobrý trénink má své meze. Jste tým? Nejsi šéf. Pane bože, Asték je pryč. Musel se vyvléknout. Ale nikdy předtím neutek. Astéku, kde jsi? Astéku! Tak to je ona, Stanhopská akademie. Teda. Wow. Jsem volný, můžu si dělat, co chci. Jsem volný! Nemůžu ho najít nikde. Já také ne. A rychle se stmívá. Jsem si jistý, že nebude daleko. Sadím se, že se vrátí, až se večer ochladí. A zmokne. Ach jo, jsem volný. Volný a zmrzlý. Nikdy jsem si nemyslel, že se mi bude stýskat postáj. Co to bylo? Tak buď už ticho. Což pak se tu kůň nemůže ani vyspat. Počkej, vrať se! Mohl jsem mít společnost. Proč by Asték utekl? To nedává smysl. Kdo ví, proč koně dělají to, co dělají? Přijměte to. Kočky jsou jediná inteligentní zvířata. Tedy, prasata jsou chytřejší než kočky. Chytré prase? Jo, pravda. Našel jsi ho? Na pastvě není ani stopa. Vypadáš unaveně. To jsem. Včera jsem moc nespal. Můj táta jezdí všude po okolí v dodávce a hledá Astéka. A tví přátelé uvědomili šerifa a policii a lidi, co mají na starost kontrolu zvířat. Udělali jsme, co jsme mohli, Bailey. Moc jsem na něj tlačil. To je to, proč utekl. Ahoj, co se stalo? Ale Asték, včera odpoledne odtud utekl. Ale ne. Bailey, je mi to tak líto. A jak to šlo na Stanhopské? No, o tom později. Teď musíme hlavně najít Astéka. Musíme prohledat větší území, takže navrhuju, abychom hledali všichni. Rozdělili se do skupin a prohledali celý venkov. Někdo z nás ho najde. Super. Bezva. Dobrý nápad. Já zapomněl. Nemám koně. Tak jeď na Scarlett. Já tady počkám, kdyby bylo něco nového. Díky, Sáro. Tak vyrazíme lidi. Fuj. Musí tu být něco lepšího k jídlu než tohle. Tedy ta svoboda, to je ale práce. Už jdu celé hodiny. Ale co to je? Nazdar. Povídám ahoj. Jak se vede? Ahoj, ty jsi nový. Jo, to jsem. Já jsem Asték. Ahoj, Astéku, já jsem Mejsa. Těší mě, Mejso. Astéku, odkud jsi? Já poznám, že nejsi odsud. Ne. Máš tam své vlastní stádo, tam odkud pocházíš. Tak nějak. Hele, je tady kolem něco k jídlu? No jistě, je tu vysoká tráva a divoký oves a mnoho dalších dobrých věcí, víš. Jen musíš vědět, kde hledat, protože už toho není tolik, co bývalo. Aho, Astéku. Co chceš? Nejsi jedním z nás. Nejsi tu vítán. Ne, Čako, to je v pořádku, je milý. Jdi zpátky k mámě, mládě. Já se o to postarám. Ale... Hej, nehobít!
Jdi dál, cizinče. Už takhle tu není dost jídla. Fajn. No jo, už tu. Čau, Mejso. Ahoj, Astéku. Nazdár, to je v pořádku. Já jsem přítel. Hodný hoch, ty víš, že? Ty víš, kam Asték šel. Protože bys tam šel také. Halo? Mami? No choď sem. Je mi líto, ale rozmyslela jsem si to. Nechci nikam jít. Mami, můžeme to probrat později, pak ti to vysvětlím. Řekněme prostě, že bych tam nezapadla. Je mi to líto. Ahoj. Tak tohle je za mnou. Pojďme zkusit, jestli se můžeme hnout dál. Co myslíš? Astéku! Hej, Astéku! Přišel jsem ti ukázat dobré jídlo. Mejso, neměl bys tu být, radši běž zpátky. Mejso, jdi pryč, uteč! Ne! Utíkej, Mejso! Pryč! Teď po mém. Zkus mě dohnat. Nažer se prachu, medvěde! Díky, Čako. Ale kde je Mejsa? A tamhle si, příteli. Tak si v pořádku. Dobře. Díky ti. Zdá se, že ti všichni dlužíme vděk za záchranu našeho Mejsi. A také se ti musím omluvit. A tak myslím... Já chci, aby ses připojil k nám. Wow. Samozřejmě, pokud budeš respektovat, že já jsem tu šéf. Zůstaneš, prosím. No, já... Co když ho nikdy nenajdem? Najdeme. Co když se mu něco stane? Nestane. Co když... Bailey, Vile! Sáro? To je Puma? Jo. On ti důvěřuje. Puma a já si myslíme, že víme, kde je. Asteku, je čas se rozhodnout. Půjdeš s námi? Promiňte, nemohu. Tedy dík za optání. Bylo to od vás všech opravdu milé, hlavně od tebe, Mejso. Je to tady na volném prostoru super. No ale stýská se mi po starém životě a po kamarádech. Rozumím. Ahoj, Asteku. Moc děkuju, Astéku. Rád jsem tě poznal, Mejso. Ale poslouchej, měli jsme štěstí. Medvědi jsou rychlí a krutí. Musíš pořád zůstávat se svým stádem. Budu. Slibuju. Ahoj! A teď ještě najít cestu domů.
Proč myslíš, že Aztek šel sem, kde žijí divocí mustangové? Protože je tu jídlo. Tohle mi připadá jako lov na divoké husy. Proč? Azteku! Jsi zdravý! Nevěřím tomu. Našli jsme tě. Pojď sem, kluku. Zůstaň tu chvíli. Vrátíme se. No, Pumo, máš chuť jít? Připojit se ke svému stádu a být svobodný? Ne, je dobré si divoce běhat a být svým pánem, ale je mnohem lepší mít dostatek jídla. A víš ty co? Lidé jsou mnohem milejší, než jsem si myslel. Jo, to jsou. Tak vidíš, jaký je to pocit? Vedeš si skvěle a vypadáš skvěle. To asi bude tím jídlem, že? Dáme mu sedlo, Sáro? Co říkáš, Pumo? Je to v pohodě. Vedeš si skvěle. Hele, Sáro, ještě si nám neřekla, jak to šlo na Stenhopské. Jo, jak to dopadlo? Dostala ses? Víte, nelíbilo se mi tam tak, jak jsem si myslela. Všichni spolu tak soutěžili. Jediné, o co jim šlo, bylo vyhrát a nechovali se hezky ke svým koním. A tak vysvětlila jsem rodičům, jak jsem se cítila a že tam nepůjdu. Zůstávám tady, kde mají všichni koně rádi. Je mi tu líp. Wow, dobrý trénink, Aztéku. Jsem tak rád, že tě mám zpátky. A víš ty co? Pro dnešek stačí. Nepřeháníme to. Aztéku, co je to? Ty chceš ještě jednou? No tak jo, dej si šek. Dovedeš si vůbec představit Horsland bez Aztéka a Sáry? Ne, nedovedu si to bez nich představit. Já jo. Angoro, to nemyslíš vážně? Pokud jde o mě, měli by se zbavit všech těch koní a lidí a nazývat tohle místo třeba Kočkolent. Kočkolent? Ale pak bych musela jít i já. Beru zpět, co jsem řekla. Nakonec prasata jsou docela chytrá. Jo. V Horslandu je zase všechno při starém. V českém znění Helena Dittertová, Eva Spoustová, Petra Tišnovská, Helena Brabcová, Nikola Votočková, Bohdan Tůma, Zbyšek Horák, Radovan Vaculík, Zdeněk Mahdal a další. Překlad Petr Novák, zvuk Martin Hořejší, produkce Simona Probstová, dialogy a režie Zbyšek Horák. České znění pro Animax ve studiu ProTime vyrobila Cabo SRO 2007. Animax uvádí Horsland. Nelíbí se mi být ovládán víc než tobě. Dnes v Horslandu. Chili, pojď zpátky. Chili je vystrašen setkáním se strašidelným koněm. Kdo je tam? Ty sem nepatříš. Skutečným horským lvem. Nebezpečí. Noční kouzlo na louce. Jen se na ně podívej. Jsou směšní. Šepe, co pak nevypadají, že se baví? Nepřál by sis taky někdy být koněm? Ty si děláš legraci, Týny. Proč myslíš, Angoro? Vypadají tam venku tak šťastně.
No tak, podívej se na ně. Když se rozběhne jeden, z nich běží všichni. Je to jako kdyby žádný neměl svou hlavu. Ale no tak, Angora, jenom se baví. Aspoň jednou bych ráda viděla, že každý přemýšlí sám. Každý z těch koní je skutečným jedincem. Ale když chtějí, pracují a hrají si společně. Mají svoji vlastní koňskou společnost, vidíš? A všichni jsou její součástí. Stejně si myslím, že je to směšné. Možná bys neměla zapomenout, co se stalo tam nahoře na louce za měsíčního svitu. Slyšela jsi? Poslouchej. Nic neslyším, Chili. Jde to odtamtud, tam z té louky. Kdo ví, co slyšíš? Říkám ti, že tam venku něco je. Buď ticho, Chili. Pokouším se usnout. Já také. Je pozdě. Dobře, ale něco velmi divného tam je. Rychle, běžíme! Jo, pojďme. Počkej, Kalypso. Pozor, sedí tady kočka. Neumaš tu kočku. Jaká varující ukázka stádní mentality. Proč nemohou být koně více nezávislí? Proč se nemohou chovat jako jedinci? Jsou to jedinci, stejně jako ty, Angoro. Ale zvykli si žít ve skupinách, v jakési společnosti. Nemačkej se na mne, uhni! Angoro! Vy nemožná nemehla! Neslyšeli jste o střídání? Jste jen houf stádních zvířat! Buď děláte všechno společně, anebo děláte to, co vám řeknou vaši jezdci! Přemýšlíte vůbec někdy sami za sebe? Jo, já přemýšlím za sebe. Taky proto jsem tak dobrý v postranních krocích. A já jsem nejlepší ve válení sudů. Soutěže, běhání, skákání. To jenom děláte to, co vám řeknou, abyste dělali. Ale nemůžete si pomoct. Jste jen koně. Klíde! Co se tu děje, Scarlett? Uklidní se. Hned jak je osedláme a budeme na cvičišti. A teď se podívej, co jsi způsobila. To jsem skutečně způsobila. Tak začneme. Ty a Asték půjdete první, Bailey? Dobře, Astéku. Ukážeme jim, jak se to dělá. Co, Bailey, jsi celý? Co se stalo? Vím, že jsem to prohlédl. Astek se asi hluboce nadechnul a vzpěl se, když si přidělával to sedlo. Koně to dělávají. Astek to nikdy neudělal. Klidu, chlapče. Všichni se dnes chovají divně. Nejsou nemocní? Požádám strýčka Johna, aby zavolal doktora Martina. Doktor říká, že fyzicky s nimi nic není. To jsem ráda. Ale jaký tedy mají problém? No, možná jen tak provokují. Jo, na tom nic není. Někdy se koně nudí a jsou neposední. Doktor Martin říkal, že ta projížďka je může uklidnit. Unaví se. Klid, Scarlett! Byla to nehoda. Co je s tebou, Astéku? Obvykle se takhle nechováš. Astéku, kam běžíš? Počkej, Bailey! Díky, Chloe. Nevím, co to do těch koní vjelo. Nevím, co těm koním vadí.
Dáme jim přestávku. Všichni se chovají divně. A není to legrace. Poslyš, já taky nechci, aby mi někdo poroučil. Ale proč se snažíš schodit Baileyho ze sedla? Už mě nebaví, aby mi někdo říkal, co a jak dělat. A jestli chceš být konečně svým pánem, taky by ses měl trochu snažit. Hej, já jsem svým pánem. Nebo myslíš, že nejsem? Ukážu ti. Vidíš? Jsem svobodný. Na vlastní pěst. Nepotřebuji stádo. Oh. Co se to zase děje? Kde je Chili? Klid, Jimber, klid, chlapče. Chili, pojď zpátky. Chili? Pojedeme za ním. Jedem, Jimber. Hej, a co já? Můžeme jet spolu, než najdeme Chiliho. Díky, Bailey. Přivedeme ho zpět, nebude daleko. Chili! Chili! Kde jsi, Chili? Chili! Chili! Kde jsi, hochu? Promiň, Chloe, ale všem ukážu, že přemýšlím sám za sebe. Chili! Zapadá slunce. Měli bychom se vrátit do Horslandu. Nemůžeme tady v těch horách nechat Chiliho samotného přes noc. Chili zná tyhle kopce stejně tak jako každý kůň. Najde si cestu domů. Je to tady děsivé. Ale kůň jako jsem já se nemá čeho bát. Můžu sám. Nepotřebuji je. Kdo je tam? Vím, že tam jsi. Vylez, ať tě vidím. Co tady děláš? Ty sem nepatříš. Zdražidlo. Nemáš tu co dělat. Jdi zpět za zbytkem stáda. Nepotřebuji je. Nejsem členem stáda. Řekl jsem, jdi zpátky. Tam, kam patříš. Chili si tam venku asi pěkně užívá. A my trčíme tady, ve staré stáji a ve staré rutině. Doufám, že je v pořádku. Tak sám venku, v noci. Co to bylo? Neuvěříte mi, co jsem právě viděl. Tam na louce kůň. Strašidlo. Strašidlo? Strašidla nejsou, Chili. Byl to jen stín ve svitu měsíc. Viděl jsem ho, je tam. Strašidlo. Mám strach, šepe. Chili, jsi zpátky. Jsem ráda, že tě vidím. Tak jsem se bála, že jsem nemohla spát. Co je, Chili? Neboj se, Chloe. Asi měl tam venku těžkou noc. Určitě to nebyla legrace být venku úplně sám. Chili z toho bude úplně vyřízený. Dnes bude hodně unavený. Dejme ho do výběhu a půjdeme čistit stáje. Půjdu na tu louku a zjistím, co tam Chili mohl vidět. Chci jít s tebou. No tak, Angoro. Ale no tak, mám lepší věci na práci, než se potloukat po horách a chytat do kožichu osnaté bodláky. To je ti podobné. Jo, máme poslání. Našel jsi něco? Tohle je to místo, kde ten kůň byl. Řekl jsi kůň?
Víš jistě, že to nebylo nějaké strašidlo? Určitě to byl opravdový živý kůň. Strašidla nenechávají pach. Ta cesta vede zpátky do lesů. No, došli jsme takhle daleko. Měli bychom jít po té cestě, že? Ne. Našli jsme to, pro co jsme sem přišli. No tak, Týny. Jestliže se vydáme na cestu teď, můžeme být zpátky v Horslandu, než se setmí. No jo, jasně. Hej, možná, že se vrátíme na večeři. Mám veliký hlad. Aspoň jsme dnes nemuseli do jízdárny. A aspoň tu nemáme strašidlo. Na louce také nejsou žádná strašidla. Týny a já jsme tam byli. Ten kůň, kterého si viděl, byl živý. Viděl jsi ho? Našel jsem jeho pach. Byl to kůň. Divoký kůň. Asi žil celý svůj život tam nahoře v horách. Sám. Jo, dělá, co se mu zlíbí a kdy se mu to zlíbí. Propásl si šanci na svobodu, protože si se lekl divokého koně. Já vám ukážu, kdo se tu bojí. Haló, jsi ještě tady? Chci s tebou mluvit. Hasteku, co tu děláš? Proč jsi mě sledoval? Nikoho jsem nesledoval. Angora měla pravdu. I když se snažím být sám sebou, ty děláš stejnou věc jako já. Přišel jsem, protože jsem chtěl. Já jsem to místo našel první. Mám stejně tak právo tu být jako ty. Já také. Pro mě to platí taky. Pro mě taky. Připomínáte mi toho prvního koně. Zase ty? Který je první kůň? Je to to strašidlo? Byl před dlouhou dobou. Dlouho předtím, než Evropané přivezli ty koně, kteří byli našimi předky. V těch dnech koně neměli žádný jazyk a tak nemohli ani mluvit spolu navzájem. Každý z nich byl sám a ne součástí skupiny a každý dělal, co sám chtěl. Je hezké dělat, co chceš, ale může to být těžké a nebezpečné, když nejsi součástí koňské společnosti. Já si vystačím, třeba sám, bez problému. To je přesně to, co si mysleli ti první koně také, ale nikdy nevíš, jaká nebezpečí mohou přijít a kdy můžeš potřebovat pomoc přátel. V těch dávných dobách, kdy ti první koně žili sami, každý dělal, co chtěl a kdy chtěl. Neměli žádné přátele, byli sami. Když se ti první koně setkali, zápasili spolu. Trvalo nám dlouhou dobu, než jsme se stali šťastnějšími a silnějšími a žili v bezpečí jako součást skupiny, společnosti. Ale nikdy nechci být součástí skupiny. Důležité je být tím, kým jsi, jako jedinec a také být součástí své koňské společnosti. Ti první koně nevěděli, jak na to. Každý z nich se staral jen o sebe. Dokonce i v čase nebezpečí. První koně mysleli každý jen sám na sebe. Trvalo mnoho let, než pomalu začali vidět, že potřebují jeden druhého. My všichni máme svoji roli. Já se o sebe postarám. Ale někdy je dobré mít někoho, kdo pomůže. Žádný kůň nezvládne vše. Jsou chvíle, kdy potřebujeme jeden druhého. Byla to potřeba pracovat společně, která dovedla první koně k jazyku. Vstát. Musíš vstát.
Pomoc byla nabídnuta, pomoc byla přijata a přátelství byla navázána. A první koně se staly skutečnou společností. Voda! Tráva! Vzdali se části svobody, aby mohli žít ve skupině. Ale přišli na to, že je to pro všechny lepší. Ve skupině existovalo přátelství a způsob, jak pomoci a jak dostat pomoc. Společně jakožto společnost koní nebyl žádný problém či nebezpečí, které by nemohli překonat. Nebezpečí! Teda, to je příběh. Ale někdy prostě chci být sám a dělat to, co chci. Někdy se tak cítíme všichni. A může to být dobrá věc, když nezajdeme příliš daleko. Jako třeba utíkat ze své stáje? Vždy si pamatujte, že být součástí společnosti koní znamená, že se staráte o sebe navzájem v časech dobrých i zlých. Cítíte to? Horský lev! Dobře, patříme jeden k druhému a k lidem ze své stáje. A pamatujte, oni se vzdali části své svobody, aby se o vás starali. Protože vás milují. Má pravdu, musíme se vrátit domů. Alma se bude bát, jestli zjistí, že jsem pryč. Všichni se o nás budou bát. Pojď s námi. Nenecháme tě tady samotného. Proč myslíte, že jsem sám? To je má skupina, má společnost. Hory jsou naším domovem. Mějte se, mý přátelé z Horslandu. Pojďme domů. Nejsou ve výběhu. Kam mohli zmizet? Jsou zpátky. Oh, Button. Stýskalo se mi Scarlett. Doufám, že se tohle utíkání nestane zvykem. Podívej se na sebe. Jsi plný ostnatých plodů a větviček. Bude mi trvat věčnost je z tebe dostat. Ale nevadí. Jsem ráda, že jste zpátky. Myslím, že by všichni potřebovali kartáč a pytel ovsa. Tak ráda, že jsou zpátky doma. Opravdu jsem. Tu noc se koně naučili něco důležitého. Naučili se něco o společném životě a o vycházení spolu. Myslím, že to je v pořádku u společenských zvířat, ale my kočky jsme samotářská stvoření, jsme rádi na vlastní pěst. Tak proč se ke mně tedy tulíš každou noc, když jdeš spát? Protože u tebe je teplo. A možná také, protože máš ráda týninu společnost. A i mou. No to je myšlenka. To je v pohodě, Angoro. Nemusíš to říkat. My to víme. V českém znění. Helena Dittertová, Eva Spoustová, Petra Tišnovská, Helena Brabcová, Nikola Votočková, Bohdan Tůma, Zbyšek Horák, Radovan Vaculík, Zdeněk Mahdal a další. Překlad Petr Novák, zvuk Martin Hořejší, produkce Simona Probstová, dialogy a režie Zbyšek Horák. České znění pro Animax ve studiu Pro Time vyrobila Cabo SRO 2007.